Svět kolem nás se skládá z detailů a ty dohromady dávají celek. Nauč se tvořit věci, které mají smysl a usnadňují život. Získej zkušenosti z teorie a praxe a naplno využij svůj potenciál. Buď svůj a vykroč z davu. Přihlaš se a zapoj svůj první obvod na gymnáziu a střední průmyslové škole ve Frenštátě pod Radhoštěm.